Dziękujemy panie pośle. Perfektnie jest, co pan pośle powiedział. Mamy nasze już dzieła. Także prosimy was, przygotujmy tu pani hlavně opatrně. Maria paní věž jede poprvé na koni. Tak prosím, kolega nás raději vysadí, ano? Suverénně se posadíte, hlavně neposlechněte, sedněte si hezky, vy jste ale odvážná. Poprvé na koni, výborně. Takže, prosím, pomalu. No, paní se to začíná nějak líbit. Pomalu. Prosím vás, soustředte se. Opatrně. No, neboj. A teď se budete muset na koníkovi postavit. Mladá paní, jen se soustředíte. Hlavně opatrně, je to náročné. Výborně, jedete velice dobře. Pozor, okay, maminka. Pomalu. Okay, maminka. Pomalu, ještě. Panečova, panečova. Jo, tak to byla škoda. Hop, hop, hop. Chytej, paní. Pozor, no, dobrá. Nevadí, chytejte mu paní. A velmi slovené soužívanou. Paní Pročka, velmi statečná. My vám děkujeme za účast. Děkujeme, posaďte se. Milí diváci a milí, následuje krátká 15-minutová přestávka. Mezi touto přestávkou můžete navštívit celý zvězinec, který se nachází.